každý rok oceňujeme mistry tradičních řemesel, oceňujeme je. Vlastně ti první byli oceněni v roce 2012 a bylo jich 6, pak další rok v roce 2013 3 a od toho roku 2014 už oceňujeme každý rok 2 mistry tradičního řemesla. Máme tam v současné době 19 mistrů tradičních řemesel a máme tam od krajkáře, pekaře, máme tam skláře, máme tam kováře, máme tam výrobce březových metal nebo i výrobce houslí. A já myslím, že je důležité ukazovat na mistry svého řemesla už i proto, že, a bohužel zase musím i v tomhle tématu říct, že některá řemesla se prostě ztrácejí. A pokud nenajdou ti mistři následovníky, ať už v rodině, nebo i v širokém okolí někoho nadšeného, tak se může stát, že zkrátka ta dovednost se ztratí. A víte asi sami, že s každým řemeslem není spojeno jenom to, že se tím člověk vyučí, ale ta léta praxe znamenají, že se v tom oboru zdokonalují, přicházejí na nejrůznější fígle, jak vylepšit tu práci a ten výrobek. A pokud se tohle to všechno nepředá, tak se to zkrátka z té populace ztratí. Myslím, že je to velká škoda. My se tímhle vyhlášením, kde tu přípravu pro nás dělá Muzeum Českého ráje v Turnově, tak my tím vyhlášením chceme ocenit ty mistry toho, kterého řemesla a chceme ukázat i důležitost řemesla prostě v té populaci a jeho hodnotu. Protože, a tím to nechci teda schazovat, ale protože vlastně ty současné profese často si sice říkáme, že lidé musí být vzdělaní na to, aby rozuměli IT technologiím a nejrůznějším jako dalším technologiím, je potřeba třeba vysokoškolské vzdělání, ale já to, že ti lidé pracují v řemesle dlouhá léta, považuji za úroveň vysoké školy. To je jejich praxi a myslím, že je dobře na to poukazovat a že by bylo dobré ještě zkusit je podnítit k tomu, aby si ty následovníky hledali, protože někdy, když ti lidé pracují celý život v tom svém oboru a zjistí, že ho nemají v rodině, tak vlastně na to rezignují a s tím jejich koncem to řemeslo prostě končí.